My jsme tady dnes řekli první čtyři verše z první kapitoly, pak jsme přeskočili zhruba tři kapitoly, kde bychom našli narození Ježíše, zvěstování, křest a tak dále, 12. Ježíš v chrámě. A začali jsme, skočili jsme do čtvrté kapitoly, která právě o tom, kde Ježíš vystupuje ve své rodné městě. A mě by se zajímali v podstatě, proč to Lukáš vůbec píše? A druhá věc, proč se tam pořád Lukáš modlí? Vždyť je to evangelium hlavně Ježíšův text. Proč znova a znova, když z něj čteme, říkáme, že to evangelium je podle Lukáše? Není to vlastně to, že to je narcistní, měl by se Lukáš trošku spokojit? A nemyslím tu otázku vůbec tu řečnictví, protože si myslím, že to náš život teď v moderní době to má velký význam. Tak nic, že to je. Proč Lukáš měl potřebu psát toto evangelium? Sám říká, že už je to pak nikdo. My víme, že v té době už určitě se znalo Markovo evangelium. To vzniká kolem roku 60. Lukášovo evangelium vzniká kolem roku 80. To znamená 50 let po Ježíšově smrti. To si dokážeme dobře představit. Právě třeba 50 let od upálení Jana. Byla to doba zvláštní, tím, že pomaličku začali umírat lidé, kteří si Ježíšem pohořili, kteří se mohli zeptat, ale jak to tedy dá vlastně. Ti lidé prostě odchází ze sebe, odchází z toho života. A Lukáš říká, že se seznámil se vším. Sám postupoval se do vyprávění těch určitých světů a začal to se vysvětlit. A proč? Protože je něco zapomněl. Protože ty informace o tom Marka nejsou dodané, to vůbec ne. On vidí Delfiu, člověka, zase něco symbolizuje, ale to se neciděl. A ten Delfiu už jen věří. A Lukáš chce podpořit jeho víru. A on nechce informovat o něčem, co by Delfiu ještě nevěděl. Ale on chce mu vyprávět o tom, co evangelium dělá s Lukášem. Lukáš tedy to není opisovat Marka, ale on vyprává věci, které se staly, když přijal evangelium z Lukáše. Lukáš je ten, kdo se dokáže zaposlouchat do vyprávění, který je schopný se dívat těm očitým světům do očí, do jejich života, vyptávat se ne na informace, ale na to, aby to uviděl v jejich životě. Potom to evangelium použijí v svém životě. Modlí se k tomu svatému. Vidí také toho člověka, které o to píše. A pak mu začne vyprávět. Začne to nějak uskládat v člověku. A hlavně on k tomu přidává to své. Tam má
vždycky se chtěl. Tak, tolik úvodu, než tady začneme počítat s tohle evangelium, které je pro nás, je trošku jiné, než prosím, abychom